Good morning, Vietnam! Fucking wife is watching television! I am the body and I... Sopa que de orito. To neznám. Pravděpodobně bys dostala. Vyhledej, musela si slyšet. Vodka, simečky, hardbass, tři polosky Adidas. Znám to, ale nevím, co to kurva je. OK, tak Rolling Stones. Wait a minute! Dala bych nějakou českou, ať to všichni znají. OK, nápady, dej mi čas. Najdu něco, co má v sobě aspoň slovenčinu. Fuck it! Žádná česká mě nenapadá. Hele, mladej, byl bys tak hodnej a naeditoval další video na Peťanův kanál. Nám spadla, kdo pak nám jí postaví. Dále nevím. Dvojítečka, uzavírací závorka, uzavírací závorka, uzavírací závorka. Shut up! Chinatown, my Chinatown, when the lights are low, hearts that know no other land. Děco. Drifting to and fro, dreamy, dreamy Chinatown. Tady máš další práci. Nafoť si to a udělej pak z toho video, až toho bude víc. Mám další. No dobrá tedy. Nihon no okina. Ready. My style.